Jakub Vrdlek se vrátil s bronzovou medailí. Kubo, jak se ohlížíte za tím závodem teď po tom příletu? První světová medaile je obrovský úspěch. Vlastně další krůček v tom mým snu a na druhou stranu pro mě znamená i obrovskou motivaci do budoucna a ještě větší hlad po dalších medailích. Ten průběh toho finále byl takový, jaký jste očekával, nebo vás tam někdo něco překvapil? Možná jsem se překvapil až sám sebe, že jsem vlastně začal docela dobrými hody a asi mě nic nepřekvapilo. Možná, že Chopra nezačal moc dobře a celkově ten závod se trošku spíš se protrápil, ale nic moc extra mě nepřekvapilo a chtěl jsem hodit ještě dál než těch 88 metrů, ale i tak je to si myslím, že perfektní výkon. Bezprostředně po tom závodě jste říkal, že ten úspěch zřadíte na třetí místo, tak zůstává to tak, nebo se vám to třeba nějak ještě rozleželo? Jo, určitě to tak je, no. Je to bronzová medaile, půlku závodu jsem sahal po stříbrné, ale ta nakonec nedopadla o pár centimetrů, ale je to světová medaile, takže je to, vlastně to nejvíc, co atlet chce dosáhnout. Jaký hlad teď budete mít na mistrovství Evropy, kde vám možná trošku paradoxně, vzhledem k tomu, že máte tři světové medaile, zatím ta medaile schází? Je to tak, zatím mám nejlepší 8. místo na mistrovství Evropy, takže je co vylepšovat. A už teďka spřádám plány, jak docílit úspěchu a udělám pro to všechno, udělám maximum. Přemýšlíte nad tím, že přece jenom ti, co vás přehodili, budou na Evropě chybět, tím, že samozřejmě nejsou z Evropy? Tak úplně nepřemýšlím. Vím, že když hodím na sebe extrémní výkon, ve který si stále věřím, tak z toho medaile si myslím, že musí být. Děkuju moc, gratuluju a ať se to povede i v Mnichově. Děkuju moc.